Ahoj. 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 Čau. Honzo, čteš dětem pohádky? Čtu doma dětem pohádky i ženě čtu. To je krásné. A ty? Já také čtu doma dětem pohádky a také se jim to líbí. Fajn, budeme dneska číst pohádky. Jo. Máme tady takový improvizovaný pokojíček, tak se přesvědčíme, jestli lidi taky doma čtou dětem pohádky. A jdeme na to. Pojď. Čau. Čau. Není vám zima? Vy se zabalíte, tak se zabalte se. Pojďte. Čteme si. Takže hrnečku váš, jo. V jedné vsi byla jedna chudá vdova a měla jednu dceru. Zůstávali v staré chalupě s doškovou roztrhanou střechou a měli na půdě několik slepic. Dobrý den, můžeme vás pozvat do pokojíčku, sednout si s nějakou dobrotou, poslechnout si to. Nedala bys mi kousek toho chleba? Tak ti jde krásně, ale. Záplat, pámu! Pojď se sednout, jsme u hrnečku váš. Pojď. Pojď. Kdyby se právě naštěstí mladá nevrátila a nekřikla... Hrnečku dost? Hrnečku dost! No tedy počkej, já vylezu na strom, jestli uvidím nějaké světlo. Ale to lezla Simonka na strom. Takže Honzíček zase dolů ze stromu a Simonka na strom. Ukazovala dětem do lesa, utíkejte do lesa, utíkejte do lesa. Ale za chvíli přiběhl dědek a silně odfukl. Osobo, ptám se vás, viděla jste tudy jít děti? Děkuju, bylo to moc hezký. Počkejte, byste se nás chytil, takhle dobrý, tak. Ano, tady máte kávičku. Děkuju. Já si ještě poslechnu, ale už nemůžu sedět. Dobře. Jestli někdo z přijížděcích bylo ochotnější, chcete číst? Tak pojďte, já vám ukážu, kde jsme skončili. Pojďte si sednout, holky. Ale koukej, šupla, hopla, jeden. Ale na nás si byl už takový klopec kaše, že sedláci, když tudy večer jeli z roboty domů, už nemohli projet a museli se skrze kaši na druhou stranu prokousat. Hezky. Tak já myslím, že jsme udělali všechno pro to, aby se v našem domečku lidi cítili jako doma. Konečně doma. Tak ahoj Honzo, někdy příště. Čau Simo. Čau. A lidé, čtěte. Čtěte.